Dámy a páni, dáme si prvou hru a ta se volá reklamace. Kde jeden z vás bude reklamovat nějaký tovar u toho druhého, hej? A jeden z vás by mohl být Igor. A druhý z vás by mohl být Ondro. A... Tak to jsem já, jestli jeden no. z vás máte Ondřej. A Igor, chod dozadu. OK. Igor bude reklamovat klobásu. Na Vemětce se vzpomínáš. Byl jsem to před půl rokem. Takže víš jo, koupil jsem si tady tu věcičku. Říkal jsem si paráda, čekám půl roku, víš. Dárek pro kluka, protože teďka měl ty narostky, tak mu to vybalím prostě. Řekni, tady to máš. A prostě já si myslím, že to nefunguje tak, jak by mělo, jestli mě rozumíš. Kluk je zklamaný. Teď prostě brečí, jo. Já jsem mu říkal, ty jsi to chtěl, jo. Tak jsem ti to koupil, tady to máš. A on mě říká, no to je špatně celý, jo. A u vašeho reklamačního pultu je Josef Charvát, jak vám mohu pomoci? Aleďte. Já ti to řeknu pěkně po pořadě, jo. Děkuji. Děkuji moc. Nemáš za co, já ti moc děkuji za to, že má kluk zkažený narostky, jo? Ano, zeptám se ještě něco jiného, co bych pro vás mohl udělat. Já jsem dobře tě. A jde o kluka. Ale ten se vlastně taky jmenuje Břeťa. A kluk se jmenuje... Břeťa, taky po mně, jasně. Je to první kluk, víš? Tak... Jo. A pravděpodobně taky poslední. Jak to myslíš, počkej. Zeptám se, kolik toho chlapeček měl? No jenom to jedno prostě. Celou? No tak přece mu to nebudu dávat po kouskách, ne? Tady to máš, říkám, nám tomu stačí jeden prostě. No, to si myslím. No. A jako opravdu bez jakýhokoliv dělení jste to do něj narval, jo? No jo, já, ne, takhle, my jsme se samozřejmě jsme se hádali. Já ano. Jsem říkal, jako... Hele, nejde to nafouknout, on brečel, jo, já jsem říkal, tady to máš prostě. To už jste udělal, říkal. Nafoukni, nejde to, na, tak jsem mu řekl, tak si to, jak jsem byl prostě jako rozčílený. No. Tak jsem mu řekl, sežer si to klidně. No, on do toho začal hryzat. No, no. Teď to celý ohryzal a jsem říkal, teď to nebude fungovat vůbec. Blbečku, řekl jsem mu blbečku, jo, to jo. Jsem mu tak nikdy neřekl, tak jsem tak se rozpálil. Jelikož to asi bylo no. Poslední, co od vás v životě slyšel, nebylo to úplně vhodný. Jak se choval chlapeček potom, by mě zajímalo? Třeba 3 minutky potom, držel ještě? My jsme ho odvezli do špitálu. Tak. My jsme ho odvezli do špitálu. Nějaký zprávy nový přišly? Já nevím. Nevolal jste tam? Ne, já radši tam nevolejte, jestli se nechcete rozvíjet něco blbýho. Ježíše Kriste. Kolik máte dětí ještě? No, to je on jediný, je Břeťa. To je jediný kluk, jako. Možná ta věta úplně není pravda už tuhle tu chvíli, jako, jo. Buď on potom mohl umřít klidně, jo. On potom, pravdě, no takhle, já když si to představím, já třeba jednou si to vzal a to bylo tak jako třeba 3 dny a už mi nebylo úplně nejlíp. Já na to koukám v televizi, když si to tam jenom... někdo tak jako, jak si s tím tam takhle hrajou, jo? Ještě, já si to jenom tady... Takhle. Tak pojďme, Břeťu už jsme pravděpodobně vyřešili, to už jako... Břeťo, jestli teda je mrtvej, tak já to poženu, veš, jako... Jo, já se nebudu bavit tady s tebou, já si tady zavolám... Ředitele, jestli nějakýho má. To jsem já jsem tady jako, ředitel, jo, ono je to celý moje, já jsem tady i ředitel, všechno. Kluk byl šikovnej, nebo to bylo takový kopyto? Jo, byl to,
byl to dobrý kluk. Já jsem občas, jak ti říkám, jsem mu řekl jednou v životě blbečku, ale on byl chytrý docela, no. Tak já jsem si říkal, snad víš, jako, proč to chceš? No. A já jsem udělal to chybu, že jsem mu dal pokud se ve svých dětech pletou často, no. No. Páč, Břeťa to neměl vzít, ale opravdu si to neměl brát, ale to je, myslím, Břeťova chyba. Neberte si to jako, že jste vy, to měl on. Kolik mu bylo? 4. Rázem je ta scénka trochu smutnější, no. Musím říct, že jsme se s manželkou na ně za ty 4 roky docela zvykli, takže... Někdy však říkáte, někdy to bylo fakt s ním těžký, jo. No. Jenom se zeptám, neměl byste se spíš dozvědět, co jako reklamujete, než že budeme furt tady mlít dokola o tom vašem klukovi. Jasně, jasně, no prostě tu věc, no, prostě to... Tu věc, no. Na co ten kluk umřel? No. Protože jsem mu to dal po půl roce, kdybych mu to býval dal hned ten den. Tak to taky není úplně jistý, ne. ale jako asi by kdybychom to povařili ve vodě ještě? Ještě, tak by to bylo zbytečný, jako já, ale už to bylo opečený, ale jako to... Jo. No. Nějakou klobásu, jo.